jestli někdo bude chtít Chelsea go. Ok, držu bo, ale jdu se podívat, jestli někdo dostal 200k donate. Šupací ASMR stream. To lidi vypadá jak hovna. Karin tak se zblije. Fuj. Co lidi? Chtěli byste nějaké ASMR? Tak to je taková ten lupínek, jak se jmenuje teď. Oh, Sifu incident. Where is my main boss, broda? Hej, tohleto je ale cheatování, to neplatí. Bratře. Bratře, ty... Tak tenhle ten styl kumku... No sobě, že jo, Bergena. To by jak byla stračka, halo. Se musíš dát jednoho sabat, to je jedno jak. Buglí třeba prostě. Já jsem ho měl v zemi, no. To je to, co tam za auto. To je to teďka, no. A můžeš vylítnout v rozduchu nebo vyhořet, nebo přesně ty, jak... Martin! Tam je Lambo. Jakoby dlouho ti nevydrželo, boj to, ne? Já bych ho nevymýval, Maxo. Hej! Do... Už! Dobre, jdem odvihnout, já mám zlatý backpack, jo? Že ty chceš ho mať v ruke, to auto, ty ho chceš mať, vieš, a chceš proste s ním proste toto, tak, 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 hen tak, tam tak, to je, neviem ti to vysvetliť. Ja musím naladiť svůj hlas. A nevím, jestli to bude dobrý, já to zkusím udělat víckrát zase. Ne, už zase. To mají ty prstíky. Ovo? Ne, to bylo divný. Ovo? Ovo? Ovo, ovo? Ovo? Něco si z toho klipni. Tak doufám, že to stačí. Teď se na tím týpek vyhoní. Kus! Ahoj! Robin Zud! To je Izomandia. Je to jeho mladší brudry. Ahoj, čau. Čau, já jsem taky spustí. Brudry. Robin Zud? Gang, gang. Robin Zud, ten je. Ať se daří, brudr. Čau. Sleduju tě občas. Čau. Tak dál. Dobrý. Neurazí tě, dečvek? Dobrý, neurazí. Hodně se ne. Ty vole, čau. Robin Zud, ty vole, tady. Ty p***, chápeš to? Čendr, že píču. To byl Robin Zud, borce. Tohle ne. Tohle je nějaký. Tohle je. Bohatý čávo. Počkej. Bohatý, tohle je nějaký. Buď jako on a daruj také 200 000 českých korun. To je... Tak aby si měl těch 300 měsíčně, tak taky něco přihodím usmívající. Cigo, počkej taky 200k. Jak si být taky v kůle. To je nějaký... To není možný. Tohle to ne. To je nějaký. Ty vole. Příjemně stálo. Lepilo, pozdravím tě. Já bych ho vůbec nepoznal, třeba legit. Já už tady nedojem, kámo. To lag tý střechy, vole. Tam protože hraje pořád PUBG poslední dobou. Tak tam hraješ proti botům legit, jenom mě přijde. Pokud tam neutratíš třeba 10 000. Oho! Nice! Ty vole, co? Ty jsi si lehl a on do tebe už přestal střílet, protože si myslel, že jsi mrtvej. Já nevím, co se stalo, kámo, teďka. Co to bylo?
Hezky jsem je vytal, no co? Dobře ty, no. Jak do kurky ze sklenice, ty vole. Tam však tam je stupné 50 plus max, ne? Co tam dělá? Tam můžeš jenom když je nad 50. On šel zbalit nějakou kundičku. To je norský časový pásmo, prosím vás, v Norsku vlastně chtějí zrušit čas a vlastně zrušení času vlastně tak teď zkoušejí projekt, den tady má 30 hodin, aby si na to jako lidi zvykli, až si prej lidi zvyknou na to, že den má 30 hodin, tak pak zrušejí čas. To znamená, že tady je to super, tady vlastně 8 hodin pracujete a jak 8 hodin pracujete, tak zbytek prostě máte na vaší pohodu. No to na to, aby jste prostě nemuseli prostě jako se stresovat, můžete spát, chillovat, prostě užívat si. A akorát norský prostě rok má méně dnů, no. To je real? To je halus. To nečupe o kríku! Celý čas! Jaký skin měl ještě? Kam, co to je za song, kurva, od koho to je? To je OG song jak kokot. Dybek napísal, že to auto vyzerá zvnútra jako kávovar. Když jsme viděli, já prostě na ní fany. Jo, ty kubička třeba v nic úplně nezanda. Avaj. Jiné posmrtné křeče, dámy a pánové, jiné posmrtné křeče tady pro předvádějí. Item a header for first of ranged battle. Nej, tam dolů nejdu, kamarádi! Ty kokot. To je ty... No to mě po... Co je? Vytal na těmu, jak dám. Jak vrana. Jak robí vrana? Ty si... Rku! Co? On že herku. Herku? Herku, brano. Kam to co je prostě? Failure to know.